Je polovina června, léto pomalu začíná a mohlo by se zdát, že nová sezóna je stále hodně vzdálená. Opak je ale pravdou. V hokejových klubech se stále pracuje a v Dynamu naplno probíhají přípravy na novou sezónu. Já jsem Jakub Cimburek a hostem 28. dílu našeho podcastu je majitel Dynama Petr Dědek. Petře, vítejte v povolenému volnění. Dneska je odpoledne. Tato epizoda bude trošku jiná, než jste vy, naši pravidelní posluchači, zvyklí. Den před jím natáčením jsme na sociálních sítích dali možnost právě vám, fanouškům, abyste položili otázky našemu majiteli a právě na výběr z vašich dotazů bude Petr Dědek dnes odpovídat. Jenom Dodám, že opravdu se jedná o výběr těch dotazů. Samozřejmě bylo uh, strašně moc a nebylo možné zohlednit úplně všechny. Takže výběr těch, které byly takové nejaktuálnější, často se opakovaly a věříme, že uh, tato epizoda se vám bude líbit. Tak uh, pojďme na to, uh, jaká je vize do budoucna a plány na příští sezónu, ptá se pan Tobiášek. Tak já myslím, že uh, Dynamo Pardubice uh, s tou svojí historií Nemůžeme mít ani jinou ambici, než každým rokem bojovat o medaile. To ke klubu patří a my jsme ambiciozní kolektiv, celý tým. A nejenom tým dole v kabině, který je na to stavěn, ale i vedení, marketing, prostě všichni, kdo tady pracují, tak chtějí úspěch a zatím si společně jdeme, takže chceme bojovat o medaile. No a není možné zapomenout samozřejmě i na naši mládež. My jsme v, v loňské sezóně měli dvě medaile, deváté třídy a dorostenci a se třemi medailemi jsme byli jedním z nejúspěšnějších nebo nejúspěšnějších klub v České lize, za to jsem hrozně rád, a jsem o tom moc pišný a, a já věřím, že právě i v té nadcházející sezóně se nám něco takového povede. Spousta otázek se točí kolem stavby nové arény, o které se mluvilo už nějaký čas. Pan Radek Hejzlár se ptá, jak vypadá právě situace kolem nové arény, co se týče třeba kapacity vybavení, a v jaké fázi se momentálně nachází tento projekt. Takováhle každá investiční stavba je dlouhodobou záležitostí a jediné, co můžu říci, takže na tom pracujeme, Povedlo se nám změna územního plánu, což by byl klíčový dokument pro to, abychom mohli pokračovat dále. A celý tým, který je na to postaven, tak usilovně pracuje. A já věřím, že když všechno půjde podle našeho harmonogramu a plánu, tak že se nám to brzy podaří, brzy, brzy podaří jako by dokončit. Ale do té, do té chvíle je ještě dlouha, dlouh, je dlouhý čas, a ať to jsou povolení, a ať to jsou další technické věci, které musíme udělat. A Dneska s některými konkrétními detaily je to je daleko, jo? takže prostě o detailech se bavit nechceme ani neumíme, a, ale můžu slibit, že v některém z dalších dílů určitě si můžeme konkrétně o aréně se pobavit. A můžete teďka už v tuhle chvíli třeba prozradit plánovanou kapacitu, velikost arény? Ta, ta kapacita ještě není úplně jako by dopřesněná, ale my, my určitě cílíme na jednu, na jednu z těch větších hal v Evropě, ale a zatím zatím samozřejmě projektujeme, takže uvidíme, jak nám to všechno vyjde. Vše je ve fázi příprav. David Rummer se ptá, jestli už začneme příští rok se stavbou. Když to dobře půjde, tak si myslím, že už bychom příští rok mohli začít. Pojďme dál. Uh, Viktor Krejčíř se ptá, proč odešli Tomáš, Tomáš Hikas s Honzou Košťálkem, když za ně aktuálně, aktuálně není žádná náhrada. No, tak uh, samozřejmě, že uh, se může stát, že po vyhodnocení sezóny uh, a není to jenom po vyhodnocení té jedny sezóny, ale, ale uh, nějakého dalšího období, konkrétně tady třeba u Tomáše dva roky, o dvě sezóny, i když ty první byl zraněný, Honza Košťák, který byl delší dobu, tak cítíte, že je potřeba trochu to mužstvo, oživit a, a, nebyli jsme třeba úplně spokojení s, s, těmi výkony některých hráče, tak bylo pro ten tým a pro Dynamo lepší konkrétně u Honzy Košťálka přerušit kontrakt na rok, uvidíme, co bude dál a já s Tomášem Mikou jsme se dohodli na ukončení e, smlouvy a Tomáš pokračuje v jiném klubu. Tohle bylo, co to se týče odchodů. Teď tady máme samozřejmě očekávanou otázku, co se týče nějakých příchodů. Petr Navrátil se ptá, jestli je blízko představení nějakých posil. Samozřejmě ve chvíli, kdy tato epizoda už bude na světě, tak už naši fanoušci budou vědět o nejnovější posledy Tak jak probíhaly jednání a proč na Jiří Smejkal novým hráčem našeho klubu? Já jsem hrozně rád, že Jirka Smejkal podepsal Dynamu Pardubice, protože to je další z těch hráčů, kteří jsou top evropský hráči. A je to český reprezentant, je to hráč v nejlepším věku, je to silný hráč se zkušenostmi z Ameriky, z Evropy pro projel, jelku světa, takže jsem rád, že se právě už chtěl usadit a, a upsal se právě dynamů na období pěti let. A já věřím, že že s námi tady společně zažije, zažije nějaký úspěch. U něj je možná trošku podobná situace, jako když jsme oznamovali příchod Lukáše Sedláka. Může se i v jeho situaci stát, že by třeba ještě mohl odejít někam do zámoří? Tak může se to stát. Ono se to může stát u každého hráče. Prostě smlouva IHF umožňuje jakémukoliv hráči v podstatě v Evropě odejít do Ameriky. Nicméně u, hráčů, u těchto hráčů je samozřejmě už potom. Rozdíl v tom, že uh, ty kluci, uh, ty, kteří to tam zkusili, tak už si nechtějí nic ukazovat. Ty by tam šli jedně za jakým velkýma penězma. A, uh, ale jak říkám, no, prostě možný je všechno, mož, jako možný je, je, je jako ten odchod jakýkoliv hráče. Může se mu poví sezona je, a odejde, ale potom se přeruší se mu smlouva a vrátí se k nám, takže já si myslím, že je potřeba mít právě široký kádr a, a já věřím, že, že Jirka Smejkal u nás bude hrát. Je Jirka Smejkal konečná, nebo můžete prozradit, že se třeba jedná či uvažuje o dalších hráčích? Tak, my, jsme, my jsme na tom trhu nebyli moc aktivní, protože jsme řekli na rovinu, že my si počkáme a my s těmi kluky, u kterých máme zájem, tak samozřejmě ty jednají Americe většinou a takže ten termín, kdy oni ty smlouvy uzavírají nebo uh, finálně uh, se snaží domluvit je, je, je červenec a uh, že se může stát, že ještě na další posilu můžeme čekat další dobu. Nicméně nikam nestresuje, máme i záloze mladší kluky a, a já si myslím, že tato strategie naše je správná a my držíme to, že nemáme žádného zahraničního hráče, máme pouze Čechy a Slováky. To držíme dál a chceme být vzorem české televize. Právě na skladbu kádru celkově se ptá pan Martin Jecha, jestli při doplňování kádru koukáme i do B, respektive odešli nám čtyři útočníci tak kolik z nich chceme nahradit zvenčí a kolik z vlastních zdrojů. A tak to se takhle nedá říct, tak záleží na trenérech, záleží na tom, jak, který hráč má přípravu. A žádný hráč, ať se jmenuje Epik nebo Pavel, prostě to nemá jistý, prostě musí si to vybojovat. A No, může se stát, že prostě vyběhne kluk z B, který třeba v kterým stání nepočítali, nebo s kterým stání nepočítali, ale, ale prostě on se prosadí. To znamená, není to o jménech, je to o tom, jak budou pracovat. Stejná odpověď, předpokládám, padne i na další otázku a to, jak vypadá situace kolem Tomáše Urbana, Ondry Dohlíka, kteří už vlastně dlouhodobě jsou tak zhruba na pomezí Ačka, Bčka. A tak to jsou dva rozdílní hráči. Ondra Rohlík má, má trochu smůlu, protože se v posledních letech několikrát zranil a, to samozřejmě tu sezonu narušilo. A je to vlastně tři roky po sobě. A Tomáš Urban ukázal v loňském roce, že jsme opustili na hostování, že v té extralize hrál, já neříkám, že nějak výrazně ale hrál a já věřím, že Tomáš, že Tomáš na Extraligu má a věřím, že bude mi dobrou, dobrou, přípravu a že se prosadí. Trošku z jiného oboru teď je otázka od Jakuba Malečka. plánujete případný vstup ještě do nějakých dalších sportovních klubů? Nic aktuálního neplánuji myslím si, že to vůbec není, není jako žádné, žádné ten. David Montana se zase ptá, jestli víte třeba o nějakém svém budoucím nástupci, jak dlouho plánujete mít Dynamo jako majorní vlastník, jestli to bude například do roku 2040. Hezká otázka. Do, do, tak záleží, jestli budu zdravý moje děti určitě budou pokračovat v tom, co dělám. Mě ta práce baví a tak věřím, že budu zdravý a že tady budu moc s našimi hráči a fanoušky a celým týmem být dlouho. Až bude nová arena, opět uh, toto téma, přesune se B tým sem do Enteria arény nebo zůstane v Chrudimi? Ptá se Adam Třebeška. Taky ještě daleko uvidíme. Je to věc jako dalších jednání a je, jsou to různé varianty. Otázka, na kterou už jste částečně odpověděl. Tomáš se ptá, jestli budeme pokračovat ve skladbě kádru tvořeném Čechy a Slováky, nebo začneme koukat i po zahraničních hráčích. Proč právě ta sázka na Čechy a Slováky, hlavně kvůli jazykové bariéře? Tak v tom máme jasno. Sázka je jasná. Češi, Slováci, ano, jazyková bariéra, ale je to i taková ta, ten, ta kamarádská parta, kdy si myslíme, že, že ty národní hráči prostě si to umějí vytvořit lepší a není tam zbytečně nějaký narušování. A poslední roky slýcháme s a týmu, že ta parta skvělá, tak předpokládám, to si budeme chtít rozhodně udržet. Každopádně je to tak. Tomáš Seibert by se rád zeptal, co je pravdy na tom, že náklady na novou arénu se zvedly ze původních plánovaných sedmi na 12 až 12,5 miliardy korun. Hmm. Tak ví víc než já, takže uh, určitě to tak není. A je to stejně jako s tím projektováním. Zatím t, uh, zatím je to věc otevřená, a, uh, a uvidíme, kam, kam se nám to dostane, uh, a jakým standardu to zrealizujeme. Michal Švarce ptá, jestli podepíšeme někdy smlouvu, kterou dodržíme, téma které posledních týdnech rezonovalo na sociálních sítích. No tak my jsme podepsali několik smluv, které jsme dodrželi. To je potřeba říct, že těch smluv, které my dodržujeme, jsou desítky. A jednotky, jednotky smluv, které, já bych neřekl, že se nedodržují. Ty smlouvy se dodržují. Akorát, že třeba smlouva se předčasně ukončí. A ta smlouva se může předčasně ukončit z několika důvodů. A je to naprosto standardem i v Americe, Kdy jste vytradován do jiného klubu, nebo jste vyměněn se, se souhlasem a několik dalších možností, jak s tou smlouvou pracovat. a To neznamená, když máte dlouhodobou smlouvu, že prostě to máte na věčnost. To prostě musíte neustále stejně pracovat a dělat maximum pro to, aby jste byl nejlepší nebo abyste byl dobrý. A a prostě nedávat příčiny k tomu, aby k tomu tématu výměny došlo, jo? nebo ukončení smlouvy. Ale to, že z desítek smlouv ukončíte nebo nebo vypovíte jednu smlouvu, nebo dvě smlouvy. to, prostě, to jsou takové jednotky, což je naprosto normální nejenom v životě, ale v pracovním prostředí, v hokejovém prostředí a v hokejovém celém světě. To znamená, že je to naprostým standardem a není potřeba to brát jako nějakou anomálii. Jak říkáte, ve sportovním prostředí věc poměrně běžná. Diskutuje se o tom Právě díky tomu, že to, se to poslední době stalo třeba u nás padobících a že o Dynamo je, je vidět, je o něm slyšet a mluví se o něm často. No taky to tak je, ale včera jsem zrovna v novinách, že, že Budějovice vypověděli vy, vy smlouvu obránci Štychovi a, a, a je klid, no tak samozřejmě, že... My když, my když uh, ukončíme s někým smlouvu, tak je oheň na to my jsme nejhorší, ale uh, to je prostě Dynamo. Dynamo je, je klub mnoha fanoušků uh, a mají uh, samozřejmě hromadu těch nepřátel od svých, nebo nepřátel, to nejsou nepřátelé. Jsou to fanoušci jiných klubů, ty fanoušci se popíchují a, a upozorňují. A, a, a my, si, my jsme na to zvyklí, my se na to musíme zvykat, protože samozřejmě Dynamo je velký klub a. a my jsme rádi, že nás fanoušci sledují. A ať to jsou ty naši, naši fanoušci, kteří nám poděkují nebo, nebo nám dávají lajky, tak to jsou i ty fanoušci od těch, od těch konkurenčních klubů. No a vzhledem k tomu, že jsou na naše sítě připojení, tak je to asi zajímá. Takže my jsme rádi za to, že máme hodně fanoušků a jsme rádi, že, že nás čtou a poslouchají. On zase ptá, jak velký strach máte z ocelářů, kteří teď dotáhli rekord v setí na počtu získaných trofejí v řadě. Hmm. Tak já nemám strach, ale vůbec ničeho. Kdybych chtěl strach, tak jsem nikdy nešel do jema Pardubice. Dělat hokej v našem českém prostředí není vůbec jednoduchá, jednoduchá písemka. Dělat ho společně samozřejmě s radnicí je, je také těžké. A v každém případě, v každém případě strach z ocelářů. To já už jsem věřil, že v, tom, v té minulé sezóně, nebo v té předminulé sezóně teď když jsme vypadli v semifinále, tak to bylo prostě o kousek. My jsme tady vypadli, my jsme mohli vlastně vyrovnat tím nájezdem. Bylo to těsný a já jsem věřil, že tam už přejdeme do finále. Nepovedlo se, letos to nevyšlo ve finále, ale zase to bylo o štěstí, dali jsme několik tyček a tak jak teďka nás někteří rádobí odborníci pranířovali za trade Pánik Činčela, tak Pánik tu tyčku dal, kdyby dal ten gol, tak prostě byl vítězem toho tradu a, my, a i klub vítěz, vítězem tradu. Víte, to je, sport je, prostě musíte mít štěstí a jednou trochu nahoře, jednou trochu dole, jo. ale my se určitě nebojíme celá, že my, jsme na to nachyst... my, jsme, my, my se na ně nachystáme a a věřte, že se těšíme na to, že v této nadcházející sezóně se klidně s ním a už, už semifinále a, a, že půjdeme dál. Radek Čáň se jaký byl důvod ke změně kategorií míst na sezení z kategorie B se pár míst přeměnilo na kategorii A v sektorech 211 a 215 tak já bych z toho nedělal nějakou zásadní, zásadní, jen byl nějaký zásadní problém. My jsme to zvažovali už delší dobu, byly ty diskuze interní a my jsme samozřejmě všem těm, kteří uh, měli to místo, tak nabídli uh, jiné místa v té kategorii B. Potřebovali jsme to srovnat s některými sektory. Uh, a já věřím, že fanoušci to pochopí, že to, co jim za to tady dáváme, tu zábavu a všechno okolo, uh, tu úroveň uh, toho servisu, tak že, a viděl jsem to při, při playoff, že ty fanoušci tady rádi s námi byli, vykoupili ty lísky, fandili, byla ta skvělá atmosféra, takže já věřím, že tyto věci pochopí uh, prostě to v klubu a, a potažmo je to hlavně pro fanoušky, takže jako ten sport a tu zábavu děláme pro ně, tak věřte tomu, že to, jsou, že to bylo jaký nutný zlo toto udělat, ale, ale potřebovali, jsme, potřebovali jsme to trošku upravit. Dotaz od Michala Grubise. Bude třeba na permici do nové arény prodat nějaký párový orgán? Krásný, krásný. Rzes, pán mě rozesmál. Já si myslím, že v každé každé aréně máte a my budeme mít, mít i permice na stání. A to jsem slibil našim, našim fanouškům na jižní tribuně. Takže budou permice na stání a na to, že, na to nic prodávat nebude muset. Takže když si půjde stopnout tam, ale i když si půjde sednout, tak myslím si, že to zvládne a akorát bude muset kdyžtak nějakou sobotu jít víc navíc do práce, aby si na tu permici viděl, ale já věřím, že mu to za to bude stát, protože pokud se to povede, tak ten tým, který tam bude hrát a ta atmosféra, ta zábava, která tam bude, tak by za to měla stát. Další dotaz od Antonína Hybeše. Co je pravdy na tom, že byl ve hře převod prvoligové licence z našeho B týmu do Znojma? Na tom se nezakládají nic na pravdě. Jaroslav Šeda se ptá, jestli se nám podaří i přes případný zájem SNHL nebo Evropy, a opět už jste o tomhle trochu mluvil, jestli se nám podaří udržet po skvělých výkonech na světovém šampionátu Libora Hajka a Lukáše Sedláka. No, tak já věřím, že oba hráči tady mají kontrakty a že oba hráči tady s námi budou hrát a, a jestli, jestli to bude jinak, tak tak uvidíme, ale jak, jak jsem říkal už před některé z těch předešlých otázek, tak stát se to může u každého hráče, nelze to vyloučit, jo? ale já věřím, že oba hráči tady s námi budou. Michal Teny se ptá, co pro vás znamená Dynamo? Dynamo je No, já jsem to už říkal tenkrát v tom rozhovoru. Prostě je to, je to, je to prostě energie, je to adrenalin, je to vášeň. Je to, je to teda náročné, to, prostě, to je 365 dní v roce ten hokej, ale Máme tady skvělé fanoušky, tady skvělá energie a, a děláme to pro ně a samozřejmě kdyby ty, ty lidi tady nebyli, tak ten hokej se dělat nedá, takže díky, díky nim ten hokej tady může být a, a díky nim nás, nás to tady baví, jo, takže uh, určitě jim musíme poděkovat. Tohle byl poslední dotaz, který jsme vybrali od fanoušků. Já ještě krátce využiju toho, že jste tady, že jste hostem 28. dílu našeho podcastu. Teď jsme řešili přípravy na další sezónu a budoucnost. Já bych se chtěl ještě krátce ohlédnout k sezóně předešlé taky jsme se toho tady dotkli, skončila těsně pod vrcholem, skončila druhým místem. Každopádně byla to skvělá sezona, kdy jsme došli do čtvrtfinále Ligy mistrů, do finále Spengler Cupu a to finále bylo opravdu nesmírně vyrovnané. Zajímá mě, jestli ve vás převládá ještě stále třeba smutek z toho, že to nedopadlo, nebo jestli tu sezónu hodnotíte prostě jako jízdu, která přinesla spoustu pozitivního. Sezóna každopádně skončila pozitivně. To o tom určitě nelze pochybovat. A je samozřejmě, my jsme udělali, jak jsem ji říkal, dvě medaile z mládežnických kategorií. To, že jsme měli medaily, medaily v přípravě, nebo medaily pohár na Dolomiten Kapu, udělali jsme ale hlavně základní čas, vyhrali jsme základní čas s rekordem stříbená medaile vedle toho Spengler Cup, prostě ta medaile z toho Spengleru byla, byla samozřejmě ceněná a já si myslím, že si toho musíme vážit, protože ne každý má to štěstí ty, ty medaile mít. A já si myslím, že jen těžko bude, bude jiný klub překonávat ten náš rekord, který jsme udělali v základní části. I na ten jsme, jsme pišní a navíc jsme ho vyhráli. Vyhráli jsme základní část dva roky po sobě. Tak to taky samozřejmě svědčí o, o síle toho mužstva. Takže jako celé to hodnotím jako úspěšnou sezónu. Když se vrátíte do toho osudového zápasu, sedmého finále, jaké to pro vás osobně bylo ten večer? Smutné. Smutné, a... ale jak já říkám, život jde dál, prostě no. To, uh, měli větší štěstí a, a to štěstí se převolalo na ně. A... A pro nás to bylo smutné, když to bylo před našimi fanoušky. A tak o to to bylo smutnější, ale o to víc nás to musí motivovat do další práce. A věřím tomu, že určitě motivuje. Během letního období došlo ještě také k jedné výrazné změně, a to, že na pozici sportovního ředitele se posunul Petr Sýkora, tak předpokládám, že Petr bude ta správná volba pro Dynamo. Mám velkou radost z toho, že Petr Sýkora je v pozici e, sportovního ředitele a e, rychle se tam etabluje. A já věřím, že to je ten správný člověk na, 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 na tom svém místě a, a moc, moc dobře e, se s ním pracuje. A, Mám velkou radost, no, že tam je Petr Sikora, naše legenda, naše, naše klubová legenda. Jak vlastně máte rozdělené kompetence? Protože samozřejmě jítem, myslím, že uh, také vy třeba jednáte s hráči při příchodech a tak dále. Je to naše společná práce, to prostě tak musí být. A, a my nebudeme prozrazovat, jak, jako máme strategii, a, ale v Dynamu je to týmová práce všech těch lidí a. a a to nám vyhovuje. Na úplný závěr, jakou očekáváte sezónu následující a na co z té sezony se těšíte nejvíc? Tak nás čeká zase velmi náročná sezóna. Opět Spengler Cup, Liga mistrů a, a, a Liga. Tak máme co překonávat e, proti té loňské sezóně, tak. E, prostě je to výzva a jdeme dál, tak já věřím, že sezona 24-25 by mohla být ještě úspěšnější než ta 23-24 a věřím, že Dynamo do své historie zase nějaký ten úspěch připíše. Ještě krátce se, se dotknu právě toho Spengler Cupu. Pozvánka dvakrát za sebou není úplně tak běžnou situací. Je to známka toho, že jsme tam předvedli za prvé skvělý obrázek a za druhé, že Dynamo je prostě na sestupu. Každopádně já si myslím, že to, že nás pozvali po druhé, tak svědčí o tom, že Dynamo má a udělal tam silnou stopu. Je to, je to jeden z velkých klubů v Evropě, je to silná značka. Uh, udělali jsme nám skvělý zápas v semifinále s Kanadou, uh, celý svět na to koukal a, a já jsem rád, že nás pozvali a, a věřím, že uh, tam někdy ještě pojedeme. Uh, a máme několik možností, máme možnost to vyhrát, tím se automaticky kvalifikovat na další ročník a, a nebo někdy v budoucnu požádat uh, o, o, o další nominaci na účast. Hostem 28. dílu našeho podcastu Povolené uvolnění byl majitel Dynama Petr Dědek. Petře, moc krát vám děkuji za váš čas. Já vám děkuji. A všem posluchačům děkujeme za věrnost našemu podcastu a budeme se těšit u dalších dílů naslyšenou.